Takže čaute ľudia, ja vás vítam u mojho nového videa a dnes to je pokračovanie z hry Outlast. Pokračujeme tam, kde sme minule skončili, nestiel som si prečítať ten text, co mi to tu včo dalo, takže som za to rád. Trošku som si prenastavoval mikrofon, dúfam, že to bude lepší dneska. Ja si nepamätám moc, co sa stalo, takže trošku sa už vím. My jsme byli v tom ofisi a nás tam zebral ten kňaz, alebo co to bylo, a zavřel nás tady. A řekl, že tady je toho více, co potřebuju vidět. Že tady je toho více, co bych měl vidět, než odejdu, a nechal mě tu. Blok B. Já si asi budu muset pamatovat tady ty bloky. Já se bojím, že tak to budu zkoušet ty dveře a dá se nám někdo vyběhne. Tebe asi nebudu zkoušet otvírat. Lebo mám? Pokusil jsem se, sorry. Co? Uj. Prasáku. Tady je též někdo. Nebudete nikoho zabíjet, hej, chlapci. Dobre, pamatám si ještě, jak se dávala kamera, ok? Už je to pár dní, co jsem to hrál. Něco Central. A to mám vlastně nahrávat. Já zkusím jít ještě do té moje místnosti. Či tam se mi něco neukáže, když to nahraju. Jo. Je Father Martin. Aha, tak Martin mě tady zavřel. OK. OK. Jo, Rustin, jo. Teď mě někdo napadne, mám to na kamery. Typu, že mám jít hen tam. Dobré, tak. Uj. Já potřebuji vědět, kam mám jít. Jo, asi vím. Možná i nevím. Alebo tam nic není.
Já to projdu postupně, asi ty cely. Jen tam jen tak kempy. Já fakt nevím... co mám robit. Jo. Velice divné zvuky. OK, ale asi můžu vylézt, to tak vypadá. Tady vidím, no jo, tady nevidím už, ale. Uj. Dobre, tak lekal jsem se trošku, ale... Trošku jsem cúvel. Ano, počúvam. Tam se odešel. Hej, hello, a zrazu mě tu nechal, to co? Jo. Ten už si zažil asi lepší časy. Jo, já jsem na této straně, já už vím, kde jsou. Tak, dobrá. A tady... Tomu je. Tady byli ty dva týpci, co říkali, že... Jeden řekl, že by mě zabil nejradši. Proč mám pro následu? Já nechci. Tady jsou stopy prostě a oni mi povědí a pronásledují jich. Tady někdo vyprávěl. No tam to je zablokované tež. Jaj, tady to bude něco... Nebezpečné, nevypadá to tak? OK. Já si tu zavřu. To není obyčejný člověk, aha. Chvilku jsem si myslel, že je, ale není. OK. Tady jsou skrínky, takže mě za chvilku něco bude asi naháňat, typuju. A podle kriku help mi je asi jasné, že se to blíží. Jo, já jsem tady.
To je. A co čumíš? Takže ví o mě, len nechce útočit, len chce, abych zostal ticho. Oh shit. Já půjdu tam a to. Jo, dokáže to preskočit, OK. Ne. Ne. Dobre, máme čas. Máme čas, hrajeme na čas. Počkáme si, zvládneme to. Týpek na mňa nezautočí, keď mňa nenajde. A jsem rád, že ta hra nesnímá mikrofon, lebo kdyby ho snímala, tak už mě najde dávno. A já zkusím asi výlet. Red. Je všecko? Oh shit. Oh shit. Nezostávaj tu. Ne. Je to něco zaujímavé vůbec? Baterka? Jináč nic. Aha. Kde se to odemklo, takže... Já se lekám aj toho plynu. Já jsem myslel, že jen tam někdo je. Security, jaká náhoda, že je zamknuté. Co chcete? Těšujete si? Jako, podle mě... Tak nic, já jsem chtěl, že asi prejdu, ale neprejdu, ne? No tak tam, keď skočím, tak jsem jakože mrtvý. Takže já tak trošku nevím, kam mám jít.
Nerozbiju. No, dokument, nic nové, ok. Takže mám vám otevřít? Nemám. Co mám robiť? Mám fakt skočit? Já se mám zavěsit. Pochopil jsem. Len či mám jít? No toto je zavřete, takže tady nejdu. Oni už tu nejsou. Tady chci skočit. Tady mám dokumenty. Něco zaujímavé? Asi ne. OK, takže rychle dokumentíky. OK. A čo, mám jít ten tam, alebo... Ten. Tady to asi nepůjde, typuju. No půjde, jo, aha, chápu. Ale jak chci jít, já nevím kam, chci jít najprv. Jo, tak půjdu asi jen tam, jak vidím. Jo, ono to píše, že potřebuje keykartu. OK. Takže jsem. Něco si píšu. Zaujímavé. Ten velký týpek Chris Walker vraj. Podle tady týpka vraj není taky problém. No, že si myslí, že možno ono není ten problém, ale že to je člověk, co se to snaží všecko napravit. Což je zaujímavá teorie, pane, ale... Já tomu moc nevěřím. Ale mám keykartu, pro kterou jsem si došel. Nic, vyměním si baterku. A pokračuju, len opatrně bych měl jít, lebo... Čuju tento zvuk. Mám zdrhnout cez sprchy. Zaujímavé. Nahrává mi všecko. Vypadá, že jo. OK. Pokračuje. Tam to by to i šlo. Já tam můžu jít, aha. Lenže... Jau! Já jsem len tak cúvel a... Au! A to ani ne, že moja postava cúvala, to já jsem cúval. Já jsem viděl toho jedného týpka, tak si říkám, aha. A zrazu bum.
Mě to předtím ani nenapadlo. Já jsem ho prostě viděl před sebou. A tak jsem si řekl, jo, aha, tak začnu couvat a zrazu jsem se podíval dole a měl jsem v sobě nůž. Asi až tady bych měl vylézat, typuju. Já se to snažím neuspěchat všecko, ale jsem trošku až moc roztržitý a nerozmýšlám moc. Tady jsou otevřité dvera. Já se tu bojím. Dokument. OK. Nepamatám si, či něco to video dokumenty, takže jdeme takto. Je dobré. OK. Nevím, o koho jde, ale. Rudolf Wernig. Rudolf měl vraj... To jsem nechc. Tak jsem si tam vyměnil baterku, i když jsem nemusel. Ale vraj měl něco se srdcem a... Nevím, či na to umřel, alebo co, ale... Nevím. Nějaký ztratěný jsem byl v tomto spisi. Oh shit. Kam jít? Co? Kam mám jít? Co mám? Au, au. Ne. Ne. Klid. Špek. Jsi mě neměl. Co jsi dovolil mě chytit vůbec? Kam mám jít ale? Jo, aha. Ne. Rychlo. Nusný Chris Walker. Co si dovoluje? Fuj, ale lekl jsem se. Můžu? Já se bojím, že tam zrovna půjde. Ne, utekáš. Au. Ale myslím si, že to se asi mělo stát, takže... Joj. Ale vidím, že jsem čím dál na horším a horším místě.
A myslím, že nejsem prvý, koho jsem hodil Chris Walker. Pokud toto je Walkerova práce teda. Pokud toto není práce nějakých dalších vězňů. Což typuju, že asi ne. No nic, ale já bych viděl, že to asi teď dneska ukončím a že se uvidíme zase na budouce, že dneska to dáme takéto kratší. Takže já se tady asi dnes s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Budem rád za like, odber a případně nějaký komentář a užívajte. Čaute.